mám to hotové. Jak si zákazník přál, můžete to zkontrolovat, než to předáme zákazníkovi? Jestli je to v pořádku? Koní to má nějakých 155, takže jsem to dělal jako, aby to mělo na ten výkon, aby to bylo určené. Aby se to neurvalo hlavně. Zkuste si do toho kopnout, jestli to je všechno v pořádku. Můžu. A když tak vlady, pán může odjet. Jo, borla. Aha. Tak to je to v pořádku. 155 koní. A 155 korun teda hotově tady platíte majstrovi. A já z toho mám 5 korun. A v čiu si můžu dát třeba knedlík z prášku.